černobílý oslavný chorál zazníval především v první půli. To, když nejprve ve 27. minutě mířil přesně Novotný a hned v zápětí se po poborského rohu trefil Suchopárek. Druhá půle sice tak mistrovská nebyla a Liberečtí měli na dosah cenou remízu, ale Slávisté nakonec udrželi těsné vítězství 3-2. Výhrou tak uzavřeli sezonu, na jejímž konci je i vytoužený pohár pro nejlepší český tým.